Vítejte u lekce Market Profilu Nuance 33. Dnes se podíváme na to, kdy se pattern stává pastí na místo vodítka. Patterny jsou silným nástrojem, pokud je čteme v kontextu. Jakmile jsou ale automatické, stávají se slepou pastí. Naučíte se, proč pattern bez kontextu ztrácí smysl a jak jej vrátit zpět na své místo, jako služebníka aukční logiky. Trh není mechanický stroj. Patterny nejsou kouzelná tlačítka, která stačí jen stisknout. Trader často podlehne pokušení. Je tam head and shoulders, jdu short, nebo doji na high znamená otočku. Pravdou je, že pattern sám o sobě neznamená nic. Význam má pouze v rámci širší struktury, účastníků a jejich motivace. Jak říká Jim Dalton, nejlepší tradeři neobchodují patterny. Obchodují kontext, přičemž pattern používají jen jako čočku. Podívejme se na typické chyby. Největší nastává, když se z patternu stane pouhý vstupní trigger bez hlubšího zamyšlení. Mnozí věří, že P-shape znamená short covering a jdou slepě short. Realita? Možná právě začíná nový silný trend. U B-shapeu čekají long likvidaci a jdou long. Ale tlak může pokračovat, likvidace totiž ještě nemusí být u konce. Double top vypadá jako jasný short. Pokud ale MGE ukazuje silnou absorpci, trh se pravděpodobně připravuje k breakoutu. A D-shape, obchodovat rotace v rovnováze je lákavé, ale kontext může naznačovat brzký přechod do trendového pohybu. Všechny tyto patterny mohou být silné, ale pouze tehdy, když přesně odpovídají aukční realitě, tempu a flow trhu. Pamatujte, pattern není signál. Je to forma, skrze kterou se snažíme porozumět chování ostatních účastníků trhu. Jinými slovy, pattern není důvodem pro váš vstup do obchodu. Tím důvodem je vždy kontext. Pattern je jen jeho výraz. Změňte svůj mentální rámec. Místo, abyste pattern brali jako příkaz k akci, začněte jej brát jako otázku. Zeptejte se, co tím trh vyjadřuje, kdo v tomto pohybu dominuje. A sedí tento obraz do kontextu celého dne a profilu. Pattern je čočka, nikoliv spoušť. Má vás vést k přemýšlení a analýze, nikoliv k bezmyšlenkovité reakci. Pojďme si to shrnout. Zatímco chyba vidí v patternu signál k akci, konzistentní trader v něm vidí podnět k otázce, co mi trh říká. Vstupujeme na základě kontextu a flow. Pattern nám pak pouze potvrdí to, co už kontext předtím naznačil. Vaše mentální kotva pro dnešek. Neobchoduji patterny. Sleduji aukční proces v reálném čase a prostoru. Vzorec má hodnotu jen tehdy, když sedí do příběhu. Pokud pattern neodpovídá flow trhu, mějte sílu ho prostě ignorovat. Pattern je otázka, nikoliv odpověď. Hodně štěstí při vašem dalším studiu trhu